Střešek máme pěknej taky. Moc hezky. Tak. Chovej se jako studentka gymnázia. Pro Karolínku. Já držím větu. Máme tak už tak moc, ale. Štěndro! Jako chlap. Fajn. Dobré chutnání. Děkujeme za přání. Žádné povídání. Děkno. Karolínko, rozmysli si, co s tím děláš. Maminka si s ním vařnou. Sorry, mě se z toho asi, z toho zeláka mě se asi trochu zvedl jako kufr. Pardon. Tak já se snažím, abyste prostě viděli, jak vás mám ráda. Tady v tím kuchni v půl dne. Aby takhle. Květi, počkej. Ta voní. A chutná, jako od maminky. Jako od tvojí matky. Ano, jako od mojí mámy. Jako od tvojí mámy. Která vaří blafy. Že by to nejedli děti ve školní jídelně. Hele, tam jsem tohle byl s Tustou Vondráčkovou. S Vondráčkovou! Tomáši, počkej, cože? Znova nestíhám. Jako, s kým, že to jsi na tom festu? Jo, počkej, ty jsi nás s Vírou. Takovou tou s těma červenýma vlasama, těma kozama, no to je super, jako. Počkej, zpomal, hele, já tě teďka potřebuju, jo? Počkej, pauza. Cože? Tomáši? Rozvod! Ty občasníku! Tak se čouda. Mámo. Marihuana. Ty násilníku! Ty mi tady budeš mlátit zdrogovanou dceru? A ty tady to... Plesniváka si nedokážeš zbavit. Já odcházím. A nemysli si, že se ještě někdy vrátím. Mami, počkej, nenechám mě tady s nima! Počkej na mě! Nezapomeň na mě! Mami!
Co jsi to udělala? Já? Kdo jiný by tohle dokázal udělat? Nemohla udělat já. Udělala si to. Ale proč? Já miluju barvy. Možná, že až příliš. Jak to myslíš? A kdo vůbec jsi? Co pak to nechápeš? Ukradla si světu barvy. I kdybych to udělala, nevím jak. Chtěla si jich mít dostatek. A tak si vzala všem ostatním. Ty usneš a zahalíš se do svých snů plných barev. Ale my? Odsoudila si nás k smrti. Nenávidím tě, sestřičko. Já, že jsem tvoje sestra. To nemůže být pravda. Nemohla bych tě nějak zachránit, bratře? Chceš mě zachránit jen proto, že jsem tvůj bratr? Neznámému člověku bys nepomohla? Je jen jediná cesta.